zbyl. Přece s tebou. Takže tě mám zase krejt, jo? Já myslel, že s tou průvodkyní už to skončil. A neskončil, byla jenom na operaci. Chudinka. Nemůže teď pořádně ani propnout nohu. To chápu, že tě mrzí. Ale ta žabka, co jí teď nosí nákupy. Žabka? Ty stejnka. K nakousnutí. Ty by zdrželi i tebe. To těžko. Já si totiž na rozdíl od tebe uvědomuji, že jsem ženatý a že z toho vyplývají určitý závazky, víš. Ondřej, víš, že mi tu minulej týden umřel zákazník? Tady v autě, jo? No přesně tady, jak sedíš. Takovej veselý chlapík. Jedeme, klábosíme, já mu vyprávím historku, najednou koukám. Ono je po něm. To musela být teda historka. Takže tě máme jako krejt, jo? Já myslím, že s tou průvodkyní už se skončil. An, neskončil, byl na operaci. Chudinka. Nemůže teď pořádně ani propnout nohu. To chápu, že tě mrzí. Ale ta žabka, co jí teď nosí nákupy? Žabka. Ty stehínka. K nakousnutí. Ty zdrželi i tebe. To těžko. Já si totiž na rozdíl od tebe uvědomuju, že jsi ženatý. Ondřej, víš, minulý týden umřel zákazník. Tady v autě, jo? No přesně tady, kde sedíš? Takový veselý chlapík. Jedeme, klabosíme, já mu vyprávím historku najednou. Ba, koukám, bum. On je po něm. To musela být teda historka.